Ahoj, je to další díl Trénuj s Repre, takže dneska vám představím svůj domácí tréninkový den já. Bude se skládat z dvou fází. První fáze bude cyklistická, takže na trenažéru, a druhá část bude posilovací. U té posilovací části nebudu úplně zabíhat do detailu provedení těch cviků, kterých je na internetu a YouTube spousta, to si každý z vás najde, ale spíš to bude takový návod vůbec, jakým systémem cvičím a jaký pomůcky k tomu využívám. Takže doufám, že inspirace pro vás, jak začít, takže pojďme na to. Ještě před cvičením poslední espresso na zapracování a můžeme jít na to. Tak jdeme do posilovny. Tady tu je. Základem je závěsný posilovací systém, známý taky jako TRX, samozřejmě podložka. Tady k tomu základní balón, gumový expander, kettlebell a především balanční podložky, který využívám v kombinaci s většinou cviků, který provádím, protože vlastně cviky prováděný v labilním prostředí, kdy furt vyrovnáváme rovnováhu a tak dále, mají mnohem větší účinnost na svalstvo a tím pádem jsou efektivnější. Tady to je takový koutek na regeneraci, protažení. Využívám většinou po cyklistickém tréninku, ale i po cvičení základní roller, menší válečky, perfektní na uvolnění svalstva, na nějaký uvolnění trigger pointů a tak dále, takže to taky doporučuji jako takovou základní regeneraci po náročným, ale i vlastně volnějším tréninku, kdy ty svaly se tímhle způsobem skvěle protáhnou. Tak máme tu hlavní tréninkovou část, trenažer. Většinou jedu podle potřeby hodinu a půl až tři. Dneska to bude takový spíš ten delší trénink. Samozřejmě můžeme použít různé tréninkové platformy, Ruby, Zwift, cokoliv. Já používám momentálně Netflix, takže dílka toho tréninku a podle toho, jak dlouho chci, tak si vybírám nějaký film, eventuálně seriál. Tím, že závody budu až na větší dobu, tak ten trénink není zaměřený na ten maximální výkon, takže opádně zhruba po půl hodině, který věnuju rozjetí, tak následuje nějakých pět takových intenzivnějších 20-vteřinových intervalů, ale jsou zaměřený převážně na vlastně maximální kadenci, než na maximální výkon. Je to z toho důvodu, abych trošku ty svaly rozbil, přece jenom ten vytrvalostní výkon vás trošku zpomalí a je to vlastně pořád dokola a tady to je dobrý impuls vlastně pro ty svaly, aby vypadly z toho stereotypu, takže těch pět intervalů po nějakých 20 vteřinách je tam zaradím a potom vlastně následuje to hlavní, což bude 4x10 minut zhruba na nějakých 420-440 W. Mezi těma čtyřma blokama tak jdu zhruba 10-15 minut zase volnějc a de facto to tvoří základ celého toho tréninku, následuje nějaký vyjetí na 200-250 W, až vlastně po 150 W, poslední 10 minutovka, tam ten trénink končí. Když jsou hotový, já už se jenom vyjedu, dám si traťovku, nutrem a
čeká jenom přílet. Tak a teď už zbývá jenom se trošku protáhnout a umejt se. Ideálně dohromady.